No tak tahle série už má jednu oběť, my už jsme tady jenom ve dvou. On to by se neudělal nejlíp, tak můžeš tak pošlete nějaký přání, ať se dá dokupy, ať to je lepší. A my si to jdeme takhle pořád užít, protože zašlo to být hodně vydatný. Ta třetí mapa opravdu stála za to a já nemám absolutní tušení, co nás teďka bude čekat. Já taky ne, ale tak napůl jsem jakoby vzdal i to hlubší přemýšlení nad tou sérií a vlastně těch očekávání. A jenom doufám, že BDS dovrší tuhle čtvrtou mapu a že potom dovrší i ten reverse sweep, protože teďka nedokážu úplně vlastně si jakoby určit, proč byli schopni vyhrát, proč se tam vyskytla ta Caitlyn, proč nakonec NAR nebyl schopný potát, proč vlastně šel ten Hellbreaker, když úplně tolik nesplit pušoval. Takový různý malý věci. Mm, proč mají PSG tak rádi Hexgatey? Proč mají PSG rádi Hexgatey? Proč ty fighty od nich byly neúplně koordinovaný a takový věci? Každopádně BDS. Jenom ta mentální síla dostat se do té třetí mapy a když vidíš tu příležitost, tak zabojovat a chopit se jí a urvat tu mapu. To už si samo o sobě zaslouží obdiv. Mm-hmm. Jo, že my už jsme tady házeli Flintu do žita, ale BDS ještě, že jo, tam mají tu náročnou pozici. Samozřejmě být na tom místě a teďka prožívat ty nepodařený výkony. Vy mě je úplně draft, ale vypadalo to možná ještě hůř, ale nějakým zázrakem BDS vykřesali tu jednu mapu a teďka už víš, že to jde, teď už víš, že to můžeš najít. A i když si myslím, že PSG to dají dohromady teďka do té čtvrté mapy a rozhodně zase uvidíme lepší PSG než té třetí mapě, tak jde vidět, že pořád třeba nějaký ty problémy u PSG přetrvávají, že to není úplně všechno jenom jako jenom krásná pohádka, procházka růžovým sadem jako tu první a druhou mapu. Zatímco u BDS ti si myslím, že už se odlepili a že by právě mohli navázat na ten dobrý výkon, co jsme teďka viděli a určitě teď už jako tu naději máme o co se opřít konečně. Tady to jsou ty věci, které já právě nechci úplně hádat, jak to bude, kdo jak bude hrát, ale jsou určitý fakta, o kterých se povědět můžeme. PSG na modré straně, BDS tedy jsou na straně červené, ty pany jsou. Velmi podobné tomu, co jsme měli. Rumble, Cannon projít prostě nemůžou. Ale BDS, kromě toho, že teďka přijdou to Maokai, což je, nebo mohli by přijít o Maokai, což by bylo trošku pro ně smolný, tak budou mít ten last pick, který by teoreticky mohl jít pro Adama. Mohl by tedy přijít jeden z těch gods šampionů do toho ideálního matchupu. Je to tak. No, teďka pro BDS, Kaiza. To se hodně nabízí. Jo, Kajsa je tady v pohodě. Fungoval super pro Crownyho. Znovu reálně jako flexpick. Klidně měl bys takhle už jistotu, že buď získáš silného junglera nebo supporta. Měli jsme vůbec real v jungli? Real, no většinou nás skončí na botlane, to je pravda. No, měl bys aspoň nějakou hru, nějakou hru musela být kvůli jungle. No, já si nejsem 100% jistý, ale možné to je. Kajsa už je loknutá. Alternativy, OK. Konečně taky nějaký ten Ivern. Buď to chudák ignorovaný, co prochází draftem, anebo často Iban. Teďka Shio bude mít možnost hrát tohoto šampiona. A BDS s ním umí naložit velmi slušně. Maple by chtěl lovit svého Jace. A jungle mid a ADAP na párování, takže za mě je absolutně v pohodě. Mohl by se teďka jít na útok, kdyby chtěl omezit teoreticky tu kombinaci s Kaisou, nebo bys mohl hledat jiný engage support a přemýšlím, co dál. Co ti tu ještě nabízí? Možná přehlídka Marksmanů, co nemůžou vyhrát. A fík to bude. OK! Rovaka. No, nejsem úplně největší fanoušek a fér na tomhle péči. Přiznám se, mám určitý pochybnosti. Hodně imobilní šampion. Může mít problémy, teďka zabanuješ Brauma, můžeš zabanovat Thrashe, kdybych měl jako házet další defenzivní možnosti. A potom bych teda být týmem BDS hledal i něco, co může
se na vaka jednoduše dostat a smazat ho. Ten Azir třeba za sebe mohl fungovat velmi slušně. Je to tak. A Falios pořád postava, že jo, která je relativně silná, ale asi osobně jako vnímám teďka, ty musíš vynaložit tolik úsilí, aby prostě ten Falios vypadal stejně dobře jako třeba ta Zaya nebo Kai'Sa, že jo. Jo. V rámci toho power levelu, takže jo, pořád možnost na to dát tam velký DPS nebo najít nějaký opening díky Gravitum by tam byl, ale vyžaduje to určitou dávku kreativity, vyžaduje to dost často za to Aphelia najít dobře ten moment, kdy jdeš dopředu v tom fightu, flashneš třeba nebo dáš dopředu Gale Force a to není nic jednoduchýho, jedna chyba je, může klidně stát hru nebo ten fight nějakou klíčovou situaci, takže o to víc budu sledovat, jak jako kolik vytříská z toho champa, protože pokud se Aphelia nedostaneš dost, tak si myslím, že se ho neoplatí hrát momentálně. Radši bych tam na jeho místě viděl i klidně to Ezreala. Jasný, sice Kai'Sa to má freelinku, ale zase by to podpořilo ten poke od Jayce. Takhle ale je to asi otázka komfortu. A asi něco, co i bude víc funkční na té lince. Na toho Kai'Sa piku. Bram teda jde pryč, jak jsi správně řekl, stejně jako Gnar. Škoda to výralo zase nějaký další Anamovy piky. Od jeho piky to zkrátka dělá přímější, že až proč to rangetko. A Crowny lukuje Cassiopeu pro Nuka. Fajn matchup do midu, protože jsem bude mít jednoduchý. A i do toho Aphelia, který má kratší range. Je to něco, co s čím jednu dobu Nuk dominoval v evropské lize v Lecku. Takže zase pik, který on moc dobře ví, jak zahrát. Jo. Cassiopeia se mě líbí, protože to je to specifikum. Není to ten top lane, ale Adam ví, tak ví, jak s tím naložit a je to tancování, které tady zažijeme s Jaycem a s Aphelion, kteří se budou snažit dávat ten damage, ale nebudou to mít právě úplně jednoduchý. Tohle je Alistar na nějaký ten engage. Není to nakonec žádná defenzivní varianta. No a co top lane? Vidíš, Jaxe? Jak s tím naložíš? Si Adam. Máš last pick, Olaf je minus. Tak to je Darius. Taky bych si typnul z těch zbývajících tří šampionů. Nemáme pravdu, je to Garen. Těsně vedle. Ale jo, let's go. Je pravda, že, no i když, chtěl jsem říct, že se na Freus nebude bavit to Garen, když na ní naflashuje, ale to by se nebavil ani proti Dariovi, že jo. Že tady je to opravdu pro Vaka jenom dvě hrozný možnosti. A BTS mají to, co chtěli za mě. Není to úplně heavy engage, nemáš takovou tu klasickou kompozici, která by trestala nemobilní carryčko, kdyby tam byl Jarvan, který by prostě skákal dopředu, chytal po Aphelia v kataklizmě, ale jsou tam určitý zajímavý možnosti a prostě věci, které neobíraj. Jako je Flash Q, Silence, roztočí se ti tam fidget spinner a hodí na tebe obrovský meč a ty jsi v mínus. Mm-hmm. Jo, hlavně ten opening v těch fightech, nebo to, jak budou BDS otevří a ty fighty, tak je docela příjemný v rámci toho, že ty někoho grabneš Nautilem, tou kotvou, Ivern tam postaví Kes, Shield Nautiáka, vyvolá Daisy, Cassiopeia tam položí Miasmu a na tom se pak bude docela blbě fightit pro PSG, takže takhle ta iniciace si myslím, že je velice přímočará, hodně to leží na Lavrovi, protože on bude opravdu ten primární engage a ten jediný pořádný engage, ale ten follow-up je tam fajn, pak už to může rozjet Kai'Sa teda společně s Cassiopeou, zatímco na druhé straně pořád ten Maokai, což je velký pick, to jsme viděli v té předchozí mapě, jak klíčovej ten Maokai a ta jeho ultimátka dokáže být. A PSG, kteří se vrátili trochu víc na ten komfort, to si myslím, že jde z toho draftu docela vidět, ale já jsem spokojený s tím, co se BDS získali. A ta naděje na ten reverse sweep dál, že BDS musí zabrat a předvíst podobně sympatickou hru, jako v té předchozí mapě, s tím, co PSG. Já si myslím, že teď budou rozhodně mít tuší kořínek a že zase do té hry vrátí trochu rozumu, trochu systému z toho chaosu, ve kterém jsme byli. BDS tak, jak spatří tu vardu. Takže ví, že tady u nich sleduj tohle, ale PSG teďka pracují s tou informací, kterou dostali díky té Vardě. Otázka je, jak s ní vynaloží. Vypadá to, že ne úplně agresivně. Adam už je zpátky v bázi a vrací se na top lane. Je PSG nejspíš jenom
No, my se ještě projdou po téhle vardě, takže tady to bude kompletní informace pro BDS, jak kdo, kde, proč se nachází. Gold pro Maple, boháč, druhý nejbohatší nice. Hráč na mapě, hned po Crowny. A Crowny a Labrov se tam pozicují, aby mohli hrát agresivně první kotvu. Adam Ignite, klasicky, musí být rushem, hodně efektivní runa. Pro Garena a volba většiny Garen hráčů. Dobře, Conqueror taky hratelný, ale pokud chceš rychle ukončit ten trade a být moc to opravdu si ty situace takhle volně vybírat, když pro tebe není dobrá, tak jenom utečeš. Ten face rush je hodně fajn. To se jako to přijáš teďka, po těch míli minionech. Tak na Udeho, smutá plazma. Tak daleko se Crowny nedostane, ale pořád na životy. O něco lépe pro botlinku BDS. Jo, ten už samozřejmě označuje postupně svoje kempy, žádné invade se a tím nekoná do jungle. Junji, ale je tam pěkná varda na tom red buffu, takže tady BDS moc dobře ví, kudy bude junglit. Junji za Maokai a můžu si podle toho adekvátně hožit s linkou, ale i přece. Díky té informaci, že jo, může dojem je topside. Má smite, takže jeden tanker může šlohnout velice rychle a bude to blučko. Takže už takhle Junji ztrácí. Jo, když už seš tady označíš si i toho Grompa, Junji by měl se seknout na vlcích, takže tady... Oj, Shio má ten druhý smite taky pohlídaný, takže tohle budou dva kempy. Co Shio ukradl, nebo to stěhnul bez toho? To bylo tak turbo? Bych byl překvapený, upřímně. Teď teprve, teďka jsem mu načetl to bugle vizuál, jako. Jo, použil ho, je to bugle vizuál. Jo, protože já jsem... OK, ale... A že je naštvaný. A hodně naštvaný. Bude pokračovat, má flash, ale to kolečko mělo stačit. Shio se vrátil ještě na ten cash, ale range na leap strike tam nebyl, no možná jo, ale... No, Shio, ať mezi to pustí. Jo. Jsou to jenom raptoři. To ještě není taková ztráta, pořád máš tři kempy ve své vrchní straně v jungle. Shio si je pozbírá, level 4 pro ní k dispozici a dám. Tlačí na Jaxe. Nuk taky nemá úplně špatnou pozici na lince, jakoby prešroval do Maple. Tenhle invite ale je na vizi a z toho tedy můžou být maximálně potíže. Vypadá to, že z tohle nebude nic. Jo, respawn Raptorů, smite připravený, takže tohle Shiovi taky pěkně vychází, ale Junji si uvědomí a mohl si to i hezky spočítat. Že když já neměl možná na vizi teďka, ale právě ještě, že tam zkrátka jsou ti Kragové, tak si odnesl takhle ještě jeden camp. Botlinka PSG musí být opatrná, když Labrov trefí kotvu, když je ho klidně následovat, bude chycený, přijde tam i ten root, tohle minimálně bude znamenat flash, ale Crowny může jít taky a first blood padá pro Marksmana BDS, skvělý start. Problém je v tom pro PSG, že oni věděli, že tohle se stane. A i přesto Woody padá jako first blood, ale samozřejmě velmi dobrá zpráva pro BDS, kteří si ten kill odnáší na Crowny. Ano, musel si proto flashnout, to je pravda, ale ten kill je huge. A teďka resety a první nákupy BDS. Nechci nic zakřiknout, ale začátek... Fajn, je fajn. No, je to hodně nice. Jo, na Evernovi, často obávaný pick, že jo, předtím padali proti BDS do banu. I v té první mapě si myslím, že ho PSG škrtali, ale to můžeš zahrát, až jo, už takhle pátuje do enemy jungle. Woody, jo, za to asi jeho marksmana, ale tady ideální by bylo, aby nebyl vůbec blízko, aby se tohle stalo. Tam ona nebyla taky nastavena nějak špatně, jo, možná bys přišel nějaký XP, ale nebylo to vyloženě nějak vříznutý pod věží BDS, nebo něco takovýho. Že to bylo jak tak playable. Fanny Kvéčko, ještě do kotvy. Já jsem přiletí, Jaji chce hrát na ten flash přes tu zeď a půjde Adam, ale pokračuje, má to poškození, má ty cooldowny, no jasný. Adam se roztočí, proběhne skrz věž a Adam stylu si bere kill za pomocí jeho spoluhráčů. BDS vedou o 1000 goldů. A tu? Tentokrát jsou to PSG, kteří nestíhají. Je tu odpověď naštěstí pro PSG, jinak by Adam mohl zůstat na lince, spálit tyhle miniony a je prešrovat nějaký ten plát. Woody úplně nemůže sám vzdorovat a Adam teda ten push dostane in. To je pro něj důležitý v rámci bouncenutí té vlny.
Ale je to samozřejmě trošku zpomalený. Downy na botu. Má se rated Dirk. Toho je víceméně to samé jako ta bot na druhé straně, takže něco málo navíc přes ten longsword. Tohle je poměrně jednoduchá práce. Až kdy tady potom neměl svůj Counter-Strike. A tam jenom mečnul ten flash s Phase Rushem, neměl vůbec problém se udržet na svém oponentovi a ten kill si takhle pro sebe prostě vzal a level 6. Takže pro něj k dispozici BDS hned na liveu. Berou draka, takže i tyhle objektivy jdou na jejich stranu. Jo, docela vtipný bylo, jak se Adam roztočil u té vlny a přitáhl se tím Ivern Kvéčka, no, že chvilku to bylo takový jako letící Beyblade. Dokonce i co vypadá hrozně vtipně, že můžeš dát právě Beyblade za Garena začít během toho recallovat. A prostě ta animace je hrozně jako taková funky, jak to celý ve výsledku pak vypadá. Takže doporučuji vyzkoušet, na že bych byl Garen hráč, ale jo, jednou jsem ho třeba nějaký normálce hrál, někoho jsem viděl to udělat a musel jsem prostě. Rozmnožili se Gareni teďka v solo queue? Já nevím, já jsem viděl rozmnožené Dariuse, takže jsem zpátky přišel na perma Dariuse. Jo. Něco, co už jsem nějakou chvíli nedělal. Já jsem čelil furt samýmu Jonášovi, takže jo. Z toho se stal můj perma. No právě. Já, na to já jsem hrozně alergický. Já jsem vždycky jakoby, nebo poslední dobou banoval Zeda a Joneho, jenom prostě, aby to nenagrifoval můj mid lane. A řekl jsem si, top lane nějak zvládnu, ale ten Darius, jakmile se vrátil, tak proti tomu prostě hrát nechci. Pojďme ale sledovat, co BDS, ty výhody mají víceméně všude, kromě midu, kde to je even. Cože podle plánu. Že fajn, Nak dostává nějakou tu facku, ale můžu si je resetnout a kdyby přišel o pár CSek a takhle prohrával, tak ten difference nemůže být úplně relevantním. Ale takže by ty životy teďka byly relevantní kvůli tomuto objektivu. Dám ho zavardí, je tu Shio, je tu in Labrov. Teď je otázkou, jestli přijde tenhle komik. Nak je v bázi. Tak je bázi, početní převáha pro PSG, tady se musí být stáhnout, ta hrata šestý midlanerem. Ideálně donutit nebo zkusit toho herala nějak resetnout. To proletí kolem, Shio by se dostal na Spite Range, kdyby ten heral byl takhle otočený, to by bylo dost fajn. Je tam toliko, 70 životů, nakonec myslím, že to bylo PSG a Shio to bude stát život. Na Jim ještě tíká Ignite, ale nakonec je on nevenku z téhle situace. Labrov může jít do flash, ale nakonec nemusí. Přežívá, chtěl by to ještě otáčet s příchozem jeho midlanera. Kotva nachází Junju, co onak, nějaká Petrifying Gaze. Miasma úplně nastaví postup PSG, je to Maple, který by chtěl flashnout. Teďka v té Hammer formě, Nak má sice kill, ale PSG půjdu fightit dál, dokonce Ivako přiběl z botlane. A PSG o něco lépe, Herada sebral právě Marksman. PSG v tom pitu. A na Goldy se podařilo ten deficit dost stáhnout. Jo, Vako jenom slíznu všechnu tu smetánku, má toho Herada, má ten kill. Má ten Enchanted Recall a PSG ještě vyhrál na početní převahu, tady není o čem. BDS se za každou cenu snažili kontestit toho Herada a Shio se proto obětoval. Ten smite, ale 77 životů. Po tom oku, škoda toho Jaxe, který přežil přes ten Ignite a přes i Garenovo účko. Ta výměna nuka potom jeden za jednoho s tím flashem. Nevím, jestli úplně bylo co tady Nuk chtěl. Apple flash, ale do mi taky ne. Ne, tam nebyly cooldowny, hlavně už vyhodil Garen ulta Ignite. Kdyby Adam měl všechno, by to bylo možná hratelný, ještě než by tam Vako doběhl. To je škoda, takže ale ta prvotní myšlenka fajn, protože Shio měl šanci na to flipnout Heralda, úplně v klidu, protože to oko bylo otočený k němu. A bylo tam nějakých 70 životů po tom, co myslím dal on auto tak do toho oka. A kdyby, když to nevyšlo, tak BDS by měli aspoň málem kill na tom Jaxovi. A že měl docela štěstíčko. Takže nakonec bohužel BDS odchází jenom s jedním jediným killem. A úplně nepořídili v tomhle play. Výhodu pořád mají, takže všechno se nám to nezamazalo. Po tohle nepovedené situaci, až jenom takhle roztočí palici, odskočí v replay. Díky tomu nemohl, že je spokojený. Ano, by to má chtěl vytrstat, má phase rush. Má ultimátku, to bude docela štípat, takže musí do ulti, Counter-Strike je tam až za 3 vteřiny, to by nemusel stíhat. Je tam ale kytička, Adam si flashne. Ten stun pomůže, ale Adam chce chaseovat dál. Takže musí aspoň taky reagovat se svým flashem. Maple je naháněnej v miasmě.
Nemáš cesty ven a Nax se bere tenhle kill. BDS zase byl něco úspěšnější. To by možná Adamovi ten kill utekl, ale na midlane se Cassiopeia svůj druhý nabídla Vako, ale tu chvíli už pracuje sám pro sebe a pokládá si Rift Herald a první plat. Druhý a za malou chvíli možná i třetí, tady to vypadá na TP dozad. To tak, Fortinák se souká s OPO, dobrý noka pod Labrova na dva hráče, a je tam Jazma, ve které se teďka vykoupe celá botlane PSG, omírá Vako. A to stejný by mělo čekat i Woodyho, ještě jeden Twin Fang, to kvěčko stačí. Pozorá to TP z druhé strany, těch životů je tam hodně málo, Juja musí koupit čas, Maple by to tady klidně mohl vzbírat, je jeden. To jeden, je to druhý. Co Labrov, ten by se aspoň mohl zachránit. A nakonec, pozdě ale přece, PSG berou dva killy naspět a je to ve výsledku trade. Oh, Maple v TP zachránil tu situaci. Jsem si říkal, jestli tam bude mít dost co udělat. A měl. Spousta hráčů byla low. Nejdřív ale Maple a jeho smrt. Kdy ho naháněl Shio, nahánělo ho i Kopretinka. A potom, když přišla Miasma od Nuka, tak ta situace byla ukončena. No a potom tohle. TP dozad, Labrov a Crowny, co nahání Vaka Woodyho. To samozřejmě vypadá velmi dobře a taky ty killy přišly. Ty fine gaze jenom na ten slow a Woody, ten trval deal, než BDS očekával, to byl ten problém. Kořeny a Junja koupili hromadu času a potom přichází Maple. Získává dva killy pro svůj celek. Obří teleport, jedno z toho byl shutdown, takže bonusová porce goldu pro midlane na PSG. Škoda, že BDS nestal trochu dál od Woody, protože ten pulverize na všechny. Hodně zpomalil ten postup a když ten kill nakonec získali, tak Woody koupil drahocenej čas, co potřeboval jeho midlaner. PSG s velice sympatickou odpovědí. Nakonec pořád 1000 goldů dělí oba celky. BDS mají oba draky. Takže taky velký zlepšení objektiv, který dost často na začátku série kontroloval PSG a samozřejmě tam oni měli převahu téměř ve všem. A minulou hru BDS o to uhráli na tu Hexex Soul. A teďka máš náběh na tu Chemtech, ale už se to počítá. Tak to je to nice. Crowny má 3 killy, dva jsou na Nakovi, takže to rozložení zdrojů pro Kerryčka by tam taky bylo. Adam dělá Garen věci. Adam Neagio, to je Garen baby. Level 11 Adam a ult power spike, kterou teďka využívá naplno. Jax ještě neměl svůj první item a Adam ten svůj nepotřeboval. 2-0-1. Na svým signature championovi Adam opravdu je klač v momentech, kdy o BDS potřebují úplně nejvíc. A to je právě ve hře číslo 4. BDS mají výhodu na každé lince. Jo a Aji teda ten musí být dost frustrující, no. Že si takhle hraješ svýho Jaxe a no, tady přijde nějaký Aram z Evropy, který si to aj kliká za Garena, že se pětě podvěží a ty se nestačíš tomu divit, ten damage je obrovský s tím Ignitem. Adam už má Stridebreaker, takže tady jako co končí zabava pro Ačiho na sidelane. I pro Kryčka, na který se pak Adam rozhodne flashnout. S ultimátkou. PSG a teďka cítí svou šanci na to hrát Heralda. Číslo 2, toho prvního zvládli získat. Ale nakonec to vypadá, že ho pouští. Musí řešit midlane, tam už Karolín tlačí vlnu. Takže tady se nemůže dovolit hrát toho Heralda. Nejprv fixem od vlny. A až pak můžeš zase na novo. Přesně. První si musíš udělat úkoly, až potom můžeš hrát na počítači. A BDS by měli tedy získat druhýho Heralda pro sebe. Jax je na botu a úplně se netváří, že by měl zájem na tom se připojit. Vzhledem k tomu, že mu tady odpikává ten demoliš a ta věž půjde dolů. Bude to teda první věž pro PSG, ty first breaky jsou přece jenom na jejich straně. BDS ale i tak výhodu drží u sebe a s tím Heraldem hodně rychle budou schopni srovnat. Labrov teda je hodně vysnutý a chybuje. No, a nebo ne? To vyzde hodně dlouho, Labrov. On stále žije. Ale díky Ivernovi. Ještě mohl tuto situaci nabejt, tohle dobrý trade, co zbytek toho fightu. Crowny se musí odpálit. A BDS půjdou na Junju, kdy tam bude snare. Pěkně. Vako pro svého spoluhráče odpálí tu kytičku. Aby Junja přežíval tuhle situaci. No a Jim musel portit. A PSG měnil supporta svýho zánemé bydaře. Takže to já beru.
Já taky. Tohle je pro BDS dobrý. BDS ještě nechtějí končit. Tahle věž je hodně lákavá, nejenom ta věž, ale Jack spodní by byl. A nebo Maokai. Proč ne, když máš flash, když máš ult, je to prostě easy, Adam. Je absolutní beast. Když to zkusí na Jack se ten ale má Counter Strike. Co to pro to, že jí damage stačit nebude, pozor. I když je tam Ignite, nezapomeňme na to. Ne, ale věž padne, to je dobrý BDS. S dalšími dobrými kroky. Jenom to nepřehání, mohl si se přitáhnout na to Ivern-Kvéčko, už tam byl Jace, už tam byl Alistar. Poblíž, tak uvidíme to solo bolo, tak to je z dobrých 3 čtvrtě životu. Takže se 75 na 0 s Ignitem a ulti, velká lahutka. A tohle je taková teď Garen Adam montáž, jo, z jednoho jeho solo play na top lane. Teďka na Lebrova, který čistil tu kontrolku, ale může být rád, že tam měl Shia, protože ty štíty a je to CC, co přinesl Labrov těsně předtím, než umřel. Znamená, že se mohl připojit k Crowny, všechno tam vymlátit, odpal se kytičkou. To je crazy. No a pak už to byl zase Adam na svém main questu. Prostě jenom někomu flashnout na hlavu a rozstřískat ho. Kdo to bude? Tady je ta Varda. Vidíš, Makai flashuje, kum. A je minus. Ještě u Labrova. Opravdu shield od Shia, potom vlastní shield a potom znovu shield od Shia, takže opravdu hrozně moc životu, který se nám takhle protočili na Labrovovi a proto byl schopný koupit tolik času a tolik prostoru. Dva itemy už jsou ready na Ivernovi a tohle nebyla ta kotva, ale nevadí. BDS svého supporta podrží. Dva itemy i pro Nuka. Dva itemy pro Crowneyho na druhé straně. Nikdo BDS jsou opravdu teďka na ty power spiky hodně napřed. A měli by tedy jít. Co nejrychleji vzít tohle draka v nejhorším tam redemce. Ze strany Shia. Vyvolání. Daisy by tady taky mohlo fungovat. Nebo Heralda, proč ne? Pozor na ten flank. Ze strany ale zóně na camp, tento dobře čet. Drak už je low. Měl být pro BDS a taky se tak děje. No kde jenom na Adama. Takhle vyžené Agio, Adam půjde dopředu a instantně jenom smázne Maple. Adam je na Rampage se svým Garenem. A potom, co tahle série začala naprosto bez šance pro BDS, tak teďka sledujeme, jak prostě BDS dávají na budku PSG s Garenem na top lane. A PSG nemají na to vůbec, ale vůbec jak odpovědět. Woody musí ještě pohnout ultimátku, protože zkoušel hledat ten engage a BDS se opravdu utrhávají ze řetězu a tohle je to, co jsme chtěli vidět. Tohle jsou ty BDS, kteří porazili americký Golden Guardians 3-0. Teďka můžou udělat to sami. Zástupci PCS regionu, týmu PSG, když odmyslíme ty první dvě hry. Ta minulá teda byla close, byla nečekaně vyhraná tahle, ale je v režii evropského celku. Maple tady šel teda hrozně daleko, jenom jedním prstem u nohy, tam šlapilo té miasmy, koupila Relajka, přijde Ivern Kvéčko, Garen se točí a to už všichni moc dobře víte, jak to končí. Toto ještě jinak takhle hlídal ten Jack Splank, který opravdu že nemá šanci proti takhle silné. Vytáme Kasiope a pak ještě pokračovat takhle kolečko. Do kolečka, do kola. A hele, další face check, no tak tohle nebude pěkný. Adam se zase točí, Jemá se on Justice, BDSM out. A GigaChat Adam v jeho finální formě chce pomoct zatáhnout BDS do hlavní fáze světového šampionátu. A BDS jsou u nějakých 99% win probability téhle hry a opravdu tomu všechno napovídá. Adam je fantastický 5-0-2. Tenhle matchup, který byl rozhodující v první hře, ale na druhou stranu. Tak ve hře číslo 4 se obrací na své hlavě a Maple je minus. Co Maple tu vlastně chtěl? PSG už to úplně ztrácí. A jako by se jim to začalo jenom trochu kazit, tak chodí pro zoufalejší a zoufalejší PS. BDS klidně můžou pokračovat, je to na dvojici PSG. A kdyby to ještě chtěl zachránit, to bude hrozně těžký. Za apel ještě dáváš do poškození, ale Crowny je na té backline. Byla tam Daisy, byla tam Blučko Vako, ten může ho do pitu. Crowny ho dorazí. Zatímco Aji ještě by chtěl sundat Labrova. Nemůžou nic. Má životu, ale Daisy to udrží, Adam už se blíží. Adam to zase pohlídá. A že opravdu nehraje headbutt Pulverize, ještě na flashování, jak tam dust blade proc, Crowny,
to může úplně na pohodu hrát, ještě pouknutá plazma. Je to double. Mír je spojnou pro Barona. A dámy a pánové, sledujete Fantasy Euphory od BDS, od čtyřky z LEC a v tu stejnou chvíli absolutní rozpad a explozi PSG. Hrozně depresivní výkon od BDS první dvě hry. My jsme byli smutní, zklamaní, už jsme si říkali, to je over, třetí hra přišla a nebyla moc lepší, ale potom se přece jenom na stranu BDS naklonil, ale najednou ve čtvrté hře ta naděje svítí jasněji než kdy předtím a BDS vypadají, že by měli srovnat na 2-2, že by měli forcenout tu poslední hru a z téhle série udělat bestovou jedničku. A tady je to fantastický draftění, fantastický teamfightění, skvělý individuality, všechno, co jsme říkali u PSG v té první hře, tak se teďka obrátilo na druhou stranu. Úplně jako domeček z karet se to rozsypalo a já bych hrozně chtěl vědět, jako co Vinic nakopulo k tomu, jak to ještě našli do té třetí mapy a jak se rozjeli v té čtvrté, protože tady hrajou BDS jako vyměnění. Jedna věc je tohle nebo něco podobného proti Golden Garnet, samozřejmě byla pomalejší, hrál teďka proti PSG, kteří vypadali zatraceně dobře a hráli jako výtečně na startu té série. Tak jakoby BDS to úplně odignorovali, hodili za hlavu a řekli, PSG kdo? To nás nezajímá, my jsme BDS, my tu jdeme prostě vysekat s Garenem, čus. Přesně, šílený, fakt nejde vlastně poznat, že první a čtvrtá hra je součástí stejné série. Mm-hmm. Naprosto. Šílený věc, co se nám tady dějí. Celkově 9000, už to opravdu je někde jinde a BDS by měli získat i soulu za 25 vteřin. Ještě chvíli s tím Baron Buffem, možná se můžu snažit do tutyr dvojku na botlane, to by mohl být bonus, mezi tím PSG posílají čtveřici hráčů. Podívat se na Adama. To je asi tak jediná záležitost, kterou můžou, ale tohle Maple. Opravdu... No Maple to bejtí, ale možná příliš. Hammeru, ale Adam to bude hrát do dvou, protože Adama to vůbec nezajímá. Má ty kořeny jsou úplně hráče. Mimo. Ana bude pokračovat, to poškození tam mělo být na zabití Adama. Maple musí být ještě opatrný. Nakonec Adama zabíjí, ale co tvoje báze, co tvoje inhibitory, co tvoje struktury. BDS jenom budu pokračovat botem, který se ty musí rychle přijít. BDS by chtěli víc, ta jedna nexusová věž už je dole. To je jasný, pěkný root. Bude musí do ultimátky, ale ten damage bude stačit i skrz to Alistar Erko. Crown je godlike. A trojice hráčů PSG musí bránit svou bázi, aby nedošlo opravdu na tu poslední mapu, na tu BO1. Crowny ještě půjde rovnou do tří, zabíjí Vaka, druhá nexusová vyšpadá. A BDS nakonec se nejspíš ještě budu muset stáhnout, jak to zahrajou, jak to BDS cítí, chtěli by ještě pokračovat. Určitě chtěli můžou. By rovnou to tady doklepnout, není tam mana pro Crownyho. To je trošičku komplikace, na toho má pořád dost. Že tady BDS možná trochu zbytečně znervoznili, což to dá na jistotu, ale já už jsem to tam viděl, jako byl tam solo Nexus, máš flash, nebo nemáš teda flash na karíčkách. Kdyby měl na ultimátkou by tam mohl jít, takhle úplně nenašel ten prostor a respektuju to stažení se. Pro tu solo máš hromadu peněz a můžeš si jít nakoupit a fight pro tebe prostě bude neprohratelný. Tohle je prostě Adam záležitost. Nejlepší na tom, že by Adam flashil dřív, ještě když než Maplovi naběhl switch do Hammeru, tak by zabil Maple, že jo? No jasně. Maple měl jediný štěstí, že se ho pak mohl odpálit. Tady si hráči PSG tahali o to, kdo si vytáhne kratší slámku a tu si vytáhl Jax. A potom teda Alistar na místě v miasmě šel minus. A tady Crowny. Jedno dvojitý Včko na autobusu, to je opla. Clarence Sting. Root, znovu dvojitý Včko. Veliká paráda Kajsa, která nejenom, že se hraje na roli Marksmana, tak hlavně s tímhle buildem. A pak Yuma vypadá jako Assassin na Crowny, je schopný někoho takhle sundat. Jasný, Event Probability Graph podle mě exploduje z toho, co se děje na Riftu. Podle mě jako ten algoritmus není připravený na takovýhle hry. Ono nikdy 100% není 100%. Dokud ten Nexus stojí, něco se stát může, ale ten... Win Probability Graph je cvičený na reálných hrách, které se staly. A takže takový upset prostě nikdy neproběhl, očividně v těch hrách. Co probíhal ještě nějaký pokus
na to něco zastavit. Vako je naflashován, první ale půjde dolů. Junja smazanej. 5v4. A ještě Petrifying Gaze, na ten soul by to mělo stačit. Woody ještě s poslední šancí na ten Pulverize, ale dokud G-Carryčka BDS, tak tady nemají PSG vůbec, ale vůbec žádný business. Labrov, ten nemůže umřít na tom nautákovi. Adam, ten se vesele točí na svým Garenovi. Crowny je legendary. A momentálně nejenom, že půjdeme do té rozhodující mapy, ale obávám se, že teda v šatnách PSG nebo v backstage, říkejte si tomu, jak chcete, tak bude jako pořádný dusno. Zatímco BDS ti teďka si můžou jet na té high a sunout to dálku předu. Jo, už to slyším, z dálky to přichází. Silver Scrapes v téhle sérii. Neskutečná záležitost, půjdeme do 5 her. Konečně hra, za kterou můžeme BDS chválit. Jsem hrozně rád a myslím si, že to jde na nás i trošku poznat, že jsme přišli do trošku jiného módu po tom, co jsme spíš si šli odsedět tu třetí hru, která měla být povinnost pro PSG. Nestalo se tak, zaváhali tam a teďka je to opravdu nádherná záležitost. Drafty jsou dobrý, že jo? Je tam ten Ivern. Máš superiorního marksmana ve smyslu postavy, ne hrát, to nechci soudit, ale teda Kai'Sa velmi dobře, ale ty pokusy Caitlyn a Felios, to jsou moje otazníky u PSG, to jsou věci, které se mi teda úplně nepozdávají, ale ještě jednu hru by to PSG mohli zkusit třeba tam. Jo, jo. Jaký, co má akorát za postavičku ještě třeba? Jaký, co je takový jako fan marksman? Jaký Lucian třeba? Jo. Lucian je fan, Lucian na mě furt funguje určitě. Jo, Lucian bude hodně kvalitní. To bude very good, very good. Ale hlavně držet se, že jo, těch counterpicků pro Adama na topu, zajistit, že budou mít dobrou hru, zajistit, že Nak se zapojí do hry, že to bude feelovat na svým picku ideálně a to se všechno tady povedlo. Tohle je konečně ten draft, pro který BDS žijou. Jo, je to tak a dneska je to teda veliká horská dráha emocí. Jak horská dráha emocí, jak pro nás, taky pro hráče, protože opravdu my jsme přišli z té absolutní apatie, kde jsme fakt jako, a i když my jsme fanili BDS, jsme chceme, aby BDS se předvedli tady na Worlds, aby porazili PSG, vůbec co tam ale nebylo na začátku série, a i kdyby jsme prostě vařili a tady vymýšleli, tak jsme jenom narážili, tak jsme byli prostě jenom ve slepé uličce, že jo, PSG hráli fantasticky a BDS zkoušeli různý odlišný draft do té druhé hry, ale furt prostě nic a vypadalo to hodně tragicky. A pak se něco stalo, nevím, co to bylo, nějaká konstelace EVS, co já vím. A sledujeme úplně jinou sérii, jak říkal, jako první a čtvrtá hra. To je naprosto odlišný vesmír a myslím si, že teda PSG ti musí mít jako slušně vyvalený oči na to, co se děje, protože tohle, z toho se zpamatovat, to už šlo vidět v té hře, že Maple, který byl jednu chvíli clean v té druhé mapě a byl perfektní, najednou chodí pro zoufalý play, miss pozice. A jde to hrozně vidět na celým týmu PSG. Dovolím si ještě poslední poznámku okolo toho botu. Byli to PSG, kteří banovali Kalistu, ale hlavně Zaju, aby tvůj super skončil s Kai'Sou a ty jsi skončil s Aphelia. Kde je problém? Ne, ten Kalista ban, ten jsem taky nechápal, proč jako přišel. To mě hodně zaskočilo. Když zabanuj i Zaju, potom tvůj super má Kai'Sou a ty jsi ten, kdo vlastně utřel. Nepřijde úplně, vončo. Uvidíme, jestli to tak bude pokračovat i do té páté hry. Jo, ale my se klidně nabídneme, jestli PSG nechají BDS jejich postavy, jestli to Adam zase bude smurfit a protáčet se nám na Garenovi. Tak proto tady jsme a první BO5 tady na voz, která jde do toho plného počtu map do 5 her. Evropa má šanci na neskočený zázrak na reverse sweep a po pauze budeme zpátky a budeme se podívat, jak to BDS zvládnou.